Díky všem za support a Creator Ostuda / Alukan, miluju vás. Oh, do pytle, do pytle! Co jsem tu udělal? Tyva, já jsem dneska chtěl jít hrát arény. Za to mě dostane taková karma. Oh. Dobrý, tohle to očistilo, tohle, ten, dobrý, první kill, top 13, tohle nám očistilo naši špatnou karmu a dnešní arénky půjdou jako po másle. Teď jsme si kvit, nic špatného jsem vlastně neudělal, dostal jsem to, co jsem si zasloužil. Ty vole, ty sně... Ta holka mě málem zabila. To se ti fakt vyplatilo, co? Jaj, holka, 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 holka. Tady jsou takový přetlaky. To vůbec není broken ten look. Vůbec není broken. Lol. Takže... Chceš mi říct, že jsi mě málem zabil mým vlastním lukem, jo? Který jsem prostě nechtěl brát, protože to je pěkně hnusný. Takhle zabíjet lidi s lukem. Ten luk je moc broken. Kor na začátku. To by se jako nemělo hrát. Já jsem čestný. A odmítám to takhle hrát, jako ten luk. Viděli jste to? Mě zas podělala animace. Já jsem nemohl doskočit, protože jakmile jsem vyskočil, tak hned jsem dopad. To by měli opravit, nebo jestli to je pingem třeba, to by mě zajímalo. Ale to se mi stává často, že vyskočím a rovnou dopadnu na zem, že vůbec tam není žádná animace toho pádu. A to se nestává jenom mně, to stává i Stroukovi, to vím. Hele, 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 slyším tady nějaký pure skill. Nějaký pure skill tady. Mě to nevystřelilo. Lol. Tyve, teď neslyším přes toho saba.
Kristino, kam ses proletěla? Kam jsi chtěla letět? Asi si dáme mochumurky. Dusty. A dobrý, nemusím. Má je Fortnite mě snad odposlouchává a už říkají ty vado, on to tuší, že je matchmaking, dáme mu tam horší hráče. Protože tahle hra jde jako po másle. No, musím zaklepat, jo, nechci teď dostat nějaký snipe, anebo nechci tady teď potkat nějakýho extrémního najťáka přemotivovanýho. To ne, já jsem rád, ono to na tom YouTube vypadá pěkně, když si dáme 20 bombu, solek. Hele, tady nám už vyžral někdo všechny mochomurky. Ne, dobrý, jsou tu. Hele, pure skill tam za stromem. To je aim. To je aim. Tam, kde je můj bloom. Já jdu prostě s brokovnicí. Ty jo, jestli nás teď vypne tady nahoře, brokovnicí. Ne, jestli nám ho vyžere tamta. Dobrý. Jak to, že to neprostřelím? Já už neměl žádný jiný zbraně přebitý, tohle bylo takový moc risky. Tohle bylo takový moc buď a nebo. Protože já měl jenom brokovnici. Hele, pure skill tamhle. Uiii, teď bych se zabil o ten růžek, ne? Abych se podělal. Takový krásný YouTube materiál, abych to takhle pofailil. Na tadyto potřebujete aim na tadyto SMGčko. Já teď, když to tak zkoumám, Tomegan je fakt skvělej na to sprejování. Ale s tadytím musíte mířit. Teď, až začínám, já nevím, ta zbraně týden v té hře a teprve teď si tohle začínám uvědomovat, že s tou zbraní fakt musíte aimit. Ale Mike High Ground, na, u žabáku. Myslíš si, že tě neuvidím? Lol, prostě... Já vám říkám, kdybychom se podívali na všechny jména z minulý hry a koukli bychom se na jejich KDčko a teď bychom se koukli na všechny jména z tajtý hry. Mně tady něco nesedí na tajtom lobby. Je to podezřelý, čere. Odkud? Nikdo po...
Tyva, to bylo close. Ty vole. Mě zajímalo, kde je. Tady to už jsou tryhardy. To je riskantní, protože má nahoře raketomet tady otvírat. To říkám prostě. No, ty vole, jak kdybych to neříkal? Já už to fakt musím hrát opatrně, já je vůbec nerespektuju ty hráče. Tyvo, ale GG, tohle byla dobrá hra, ta mě bavila. No podívejte se, 2 killy, týpek má. Týpek má 2 killy prostě a takhle tryharděj. Borci, tohle nejsou arény. Tohle jsou publiky. Tohle umře, to přijde zmatené. Ty vole, ona vyhrála. Ach jo. A to nebyl dobrý hráč, tahle vyhrála jenom díky dobrý pozici.